Takže já vás vítám u soutěže o hru, počkejte, dělám do tablet, o hru Mafie. Je nerozbalená, vidíte, to nemůžu ani rozbalit, protože je to ta folie. Ale my to takhle nebudeme dělat, já vám ji nepošlu, takže ta pošta by mě vyšla víc než celá hra, ale já bych to udělal tak, že prostě vy, když mi dáte u toho videa like, a to je všechno, nemusíte ani odběr, dáte mi prostě like a pod video napíšete, já budu dělat různé videa, buď na Mafii, Flood a tak dál. A vždycky vyberu, když tam, nebudu vybírat prostě každého, kdo tam prostě napíše, když tam prostě napíšete vy, dejme tomu, že tam vy prostě napíšete pod video chci to a budou různé videa Mafie, už jsem říkal, a prostě napíšete pod to chci to a svoji e-mailovou adresu a já vám pošlu setup, celé to CDčko v e-mailu. A tohle není žádný fake, takže mě to vlastně vůbec nic nevíde, já mám však na počítači, ale neříkejte to policii. Jo, takže to by bylo všechno. Takhle získáte Mafii nebo jinou sedačku. Vidíte, je to opravdová a je v tom i CDčka, teda rozbalím, hned to budu. Tak jo, jsem to rozbalil, vidíte, ta Mafie v tom opravdu je. Takže já si to vlastně přetáhnu na počítač. Vidíte? Fakt, to v tom všechno je. A já to přetáhnu vlastně na počítač a pošlu vám ty soubory. A třeba to můžu udělat pro 10 lidí, mě to fakt nic neudělá. Takže to fakt vidíte, že je to opravdu Mafie. Vidíte, je to opravdu Mafia 1. A to by bylo teda asi všechno a píšte teda do komentů a uvidíme se příště. Bye bye.